Nacházíme se na kraji obce Nehvizdy, relativně nedaleko Prahy, kde v noci z 28. na 29. prosince 1941 došlo k vysazení paraskupiny Anthropoid. Tato paraskupina sestávala z rotmistrů Jana Kubiše a Josefa Gabčíka a dostali se sem se základním úkolem zlikvidovat zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Paraskupina Anthropoid měla seskočit původně východně od Plzně, což byla původně plánovaná doskoková plocha, tak jak ji naplánovali zpravodajští důstojníci v Londýně. Paraskupinu Anthropoid dopravil do vlasti letoun Handley Page Halifax. Na palubě s ní se nacházely další dvě paraskupiny, což byl Silver A, zpravodajská spojovací skupina, a Silver B, která byla rovněž spojovací a měla sloužit jako, řekněme, spojovací záloha pro domácí odboj. Kapitánem letounu byl Flying Lieutenant Ron Hockey, v té době už zkušený letec, který měl za sebou značnou praxi se speciálními lety, ale i tak tento historický let neprobíhal rozhodně v klidu. Jako osamocený letoun byl dokonce několikrát napaden nočními stíhači, a to v souhrnu se špatnou orientací vedlo k tomu, že došlo k navigační chybě. Ze zdejších občanů Nehvizd jsou rozhodující dvě jména. Byl to Antonín Sedláček, zahradník, a Břetislav Bouman, mlynář, který měl spojení na sokolskou odbojovou organizaci Jindra v Praze. A ta se stala základnou pro další činnost parašutistů v Praze a byla rozhodující pro přípravu útoku na zastupujícího říšského protektora Heydricha. Z místa seskoku v Nehvizdech se parašutisté vydali do Plzně. Tam získali první trvalejší možnosti ubytování, uchycení se a také ošetření pro Josefa Gabčíka, který si zranil při seskoku nohu. Muži paraskupiny Anthropoid obdrželi nejprve základní výcvik, což byl takzvaný kurz útočného boje. Ten probíhal ve Skotsku, ale byli podrobeni ještě speciálnímu výcviku, který už předpokládal jejich nasazení právě pro ten útok na zastupujícího říšského protektora, a ten probíhal jednak nedaleko Londýna a pak ještě také na zvláštní stanici Belasys u Dorkingu. Původcem myšlenky zlikvidovat osobu, která reprezentovala okupační režim v protektorátu, byl plukovník generálního štábu František Moravec. Prezident Beneš byl zprvu informován, ale ten se k němu postavil negativně, více než výmluvně naznačil, že si takovou akci nepřeje. Paraskupina Anthropoid obdržela širokou škálu prostředků, ale to hlavní, co bylo použito při samotné akci, tak to byl jednak samopal a jednak upravená bomba, která se nakonec stala tou smrtící zbraní. Oni měli doslova jenom pár vteřin na samotné provedení útoku, protože útočili na projíždějící vozidlo, které nejelo zrovna pomalu. Původně se předpokládalo, že Reinhard Heydrich podlehne útoku přímo na místě při atentátu. K tomu ale nedošlo. On byl zraněn, ale pro zdravotní stav se stala osudná střepina, která zanesla do jeho těla znečištěné součásti sedadla, výplň, vedla následně k sepsi, která se rozvinula, a to byla příčina jeho skonu 4. června 1942. Situace parašutistů po atentátu byla neobyčejně složitá. Ukrytů bylo mnoho a už v podstatě nebyla možnost opustit Prahu. Čili byl získán ve spolupráci s pravoslavnou církví úkryt v chrámu svatého Cyrila a Metoděje, tehdy Karla Boromejského v Reslově ulici. Na dopadení parašutistů měla značný vliv situace, která nastala po tragédii Lidic. Ta zásadním způsobem doslova zlomila rotného Karla Čurdu, jednoho z parašutistů, kteří se nacházeli v Praze, a ten z obav před postihem svých nejbližších tak se rozhodl přihlásit se dobrovolně na gestapu a tam své spolubojovníky udat, a to nejenom je, ale vlastně celou síť, která mu byla známa, spolupracovníků. 18. červen 1942 je skutečně památným datem, protože 7 československých parašutistů se v chrámu bránilo skutečně do poslední kapky krve, do posledního náboje, i za situace, že jim od první minuty
německého útoku bylo jasné, že se odtamtud nemají šanci žádným způsobem dostat. Docházelo jim střelivo a za této situace už i po zraněních a opakovaných útocích se sami rozhodli ukončit své životy vlastní zbraní. Útok na Reinharda Heydricha a tragédie Lidic a Ležáků zjednala skutečně velký globální mezinárodní respekt pro československý odboj a podporu pro jeho válečné cíle, to znamená pro obnovu Československé republiky v jejich původních hranicích. Smysl akce Anthropoid spočíval ve vykonání odplaty a trestu za smrt generálů Josefa Bílého a Hugo Vojty, čelných vedoucích představitelů domácího odboje. Popraveni byli 28. září 1941 v Praze Ruzyni. Původcem celého záměru byl plukovník generálního štábu František Moravec, přednosta druhého zpravodajského odboru exilového ministerstva národní obrany v Londýně. Odvetou za atentát na Reinharda Heydricha bylo vyhlazení obcí Lidice a Ležáky a celkový počet obětí nacistické msty činil zhruba 5 000 osob.